Krásný den, je 24. července a představím vám znovu po několikáté salát kamenáč. Mám 3 odrůdy pod označením, ale jeden z nejvýkonnějších a ten originál, to bude právě tady tento salát kamenáč, 00047. Ten vykazuje ty nejlepší vlastnosti salátu kamenáč. Tak a teď vám ukážu nějaké detaily, abyste si mohli prohlédnout hodně zblízka. 3 odrůdy tohoto salátu. Tady to je pod označením 00455. Už vytvořil semena, takže ho sklízím. Salát 00047. A tady už mám semena, jsou černá. Ještě letos ho vyseju, abych na podzim mohl napěstovat hlávky. Tak. A tady mám knížku, jsou to vyvázané sešity, je to z roku 1884 a právě tady o tom salátu kamenáč je napsaný krátká zpráva. Salát pstruhový kamenáč. A přečtěte si, jak krásně tady o něm je napsáno. A tento salát se ztratil z trhu. Můj otec ho pěstoval. No samozřejmě, že odešlo to i s mým otcem. Můj otec skončil a salát se přestal pěstovat. A já ho znovu uvedu do života. A tady je další odrůda 00453. Takže 3 druhy salátu kamenáč. Určitě o tento salát projevíte zájem, protože salát vytváří malý průměr hlávky a má pevný srdíčko. A já si ho pamatuju z dětství, úplně vynikající salát. No, a tak se k němu chci vrátit a uvést ho na český trh. Tak se těším v Boskovicích někdy. Naschledanou.